V areálu územního střediska záchranné služby Moravskoslezského kraje byl v úterý 12. července slavnostně zahájen společný projekt zdravotnických záchranných služeb a společnosti Kapitol pojišťovací a finanční poradenství akciová společnost. Cílem projektu Krištůfek záchranář dětem je potěšit dětské pacienty, kteří se ocitnou v péči záchranářů. Společnost Kapitol, jejím posláním je poskytovat lidem řešení pro obtížné životní situace. A to samozřejmě financemi přes pojistné a finanční produkty, ale neřeší to samozřejmě všechno. Neřeší to to, když malé dítě se dostane do takovéto situace obtížné životní. Tady finance nepomohou a proto jsme se rozhodli ten projekt podpořit, protože si myslíme, že je velmi příbuzný našemu poslání v tom dospělém životě. Ta myšlenka byla natolik zajímavá, že jsme ji prezentovali i našim finančním poradcům, kteří se rozhodli vlastně ten projekt podpořit sami z vlastních zdrojů, a to v drtivé většině. Tohoto Krištůfka záchranáře obdrží a má mu zpříjemnit to cestování. Je to celostátní záležitost. V tuhle chvíli jsme ve spojení s 8 krajskými záchrannými službami. Myšlenka potěšit dětské pacienty není vůbec nová, není vůbec z mé vlastní hlavy, protože naši záchranáři se snaží děti na palubách sanitek nějakým způsobem zabavit a dělají to různými způsoby. Někdy je to vybalená prázdná injekční stříkačka, někdy je to kresba vlastních dětí, kterou záchranáři třeba mají v sanitním vozidle, jindy je to nějaká drobná hračka, kterou mají připravenou v šuplíku, ale mě napadlo, že by bylo dobré mít hračku, mít plyšovou hračku, postavičku, která by dítě mohla doprovázet. Dětští pacienti jsou často vyděšení, jsou v neznámém prostředí, ošetřování a činu záchranné služby jsou rychlé, stejně jako bývá často rychlý úraz nebo vývoj nějaké náhle vzniklé nemoci. A děti tyto situace zpracovávají mnohdy daleko hůř než dospělí. My jsme uvažovali, jestli vytvořit novou figurku, novou postavičku, nebo převzít nějaký osvědčený motiv, krtečka a podobně, ale pak jsme si řekli, že podoba malého záchranáře nebo někoho, s kým by se dítě mohlo v sanitce ztotožnit, nám nesedí k žádné figurce, která je už hotová. Motiv plyšáčka vychází vlastně z firemní podoby společnosti Kapitol. Je pouze oblečen do záchranářského oděvu se znakem záchranné služby a se 155 jako edukačním znakem. Dětští pacienti mluvili nejenom do oblečení, ale mluvili také do definitivní podoby figurky, do velikosti umístění očí, ale také například do pojmenování plyšáka.